Máme tady další úterý, takže nemůže chybět ani rozebráno. Výběr největších světových zápasů, ze kterých vždy vyberu jeden a detailně ho rozeberu. Tentokrát to bude duel Interu s Láciem a ano, je to tak, máme tady první rozebráno ze série A. Spolu s tím zde máme i rubriky Překvapení, Hvězda, Objev a Zklamání kola, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u novýho videa na Fotbalné TV. Mimochodem na mém osobním účtu vyšlo video o historicky prvních fotbalových pravidlech, tak na to určitě mrkněte, odkaz bude v popisku pod videem a stejně tak tam máte i uzavřenou skupinu a fotbalový merch. Výsledky v Premier League Wolves Leicester 0-0, Norwich Barnley 0-1, Aston Villa Tottenham 2-3, Arsenal Newcastle 4-0, Serie A, Atalanta AS Řím 2-1, Juventus Brescia 2-0, Cagliari Neapol 0-1, Lazio Inter 2-1, La Liga, Valencia Atletico Madrid 2-2, Barcelona Chitafe 2-1, Real Madrid Celta Vigo 2-2, Bundesliga, Dortmund Frankfurt 4-0, Lipsko Brémy 3-0, Union Berlin Leverkusen 2-3, Kolín Bayern Míchov 1-4. Překvapení týdne, nebo spíš to bude možná překvapení celé sezony, tak jsou výkony římského Lácia, který předvádí naprosto fantastický fotbal. Drží se vysoko v boji o titul a v dnešním rozebránu si toho o nich ještě dozřekneme. Ale začínáme tím, že vyhrávají rubriku Překvapení týdne. Nebo respektive vyhrávají rubriku překvapeně, bych to úplně nenazýval týdne, protože nějak nešokovali, ale během celé sezony určitě šokovali. Hráčem týdne bude jeden z fotbalistů Láci a konkrétně Milinkovič Savič. Střední záležník se specifickými úkoly proti Interu střelil rozhodující branku na 2-1 a podíl měl také na první střelené brance, kdy přihrával i mobilemu předtím, než byl faulován a Láci okopal penaltu, takže měl důležitý vliv na obou gólech. Celkově byl ale důležitým můžem uprostřed hřiště, když vyhrál hned 8 hlavičkových sobojů, připsal si také dva úspěšné obrané zákroky a ještě k tomu trefil břevnost. Zkrátka naprosto komplexní výkon světového fotbalisty. Objevem týdne bude pravý wingback Fiorentiny Lirola. 22-letý Španěl, který však začínal profesionální kariéru v Sassuolu, před letošní sezónou přestoupil do Fiorentiny a fialky toho určitě nelitují. Talentovaný mladý back si proti Sampdory připsal fantastických 6 úspěšných driblingů, což bylo suverénně nejvíc ze všech hráčů na hřišti. Druhý Gezal si připsal pouze dva úspěšné driblingy, takže vidíte obrovský rozdíl mezi nima. A před talentovaným Španělem tedy leží zajímavá budoucnost. Uvidíme, jak na tenhle výkon dokáže navázat ještě v budoucnu, respektive ve zbytku letošní sezóny. Zklamáním týdne je defenzivní záložník Boluni Šuten, který se nechal vyloučit už v prvním poločase, konkrétně těsně po půl hodině hry a jeho tým nakonec prohrál 0-3. Za mě to zklamání kola v sérii A. Zápasem kola byl tentokrát duel mezi Láciem a Interem, tedy přímých konkurentů o titul v italské sérii A. Inter na tom byl před zápasem o bod lépe, takže Lácio potřebovalo zvítězit, aby se dostalo na druhé místo bod za vedoucí Juventus. Oba týmy nastoupili v rozestavení se třemi stopery, Lácio bylo o něco ofenzivnější, když v záležní řadě nastoupil jediný vyloženě defenzivně laděný fotbalista, což byl Lukas Leiva a před ním dvojice Luis Alberto a Milinkovic Savic, která se více tlačila do poslední třetiny hřiště a více do zakončení. Poté samozřejmě Vingbeci a dva útočníci, tentokrát vedle Immobileho dostal šanci Kajsedo. Inter nastoupil také se třemi stopery, jak už jsme u Konteho konec konců zvyklí. Největší rozdíl mezi oběma týmy byl v tom, že zatímco ze záložní trojice Lácia se hned dva hráči tlačili do poslední třetiny hřiště, tak ze strany Interu to byl pouze Barela s tím, že ho defenzivně jistil Vecino a Brozovič. Jinak oba týmy hrajou podobným stylem, dvoušlený útok Wingbeci, takže tam není extra moc co rozebírat. Utkání začalo v celkem vysokém tempu a přestože se především Lácio snažilo být aktivní, tak první šanci utkání měl Inter, konkrétně Lukaku, kterého při protiútoku našel Brozovič, ale belgický útočník nedokázal prostřelit brankáře soupeře. Lácio mělo hned několik náznaků, pološancí, ale své pokusy nedokázali přesně umístit. Proto přišel trest od Interu. Ashley, jak přezal míč při protiútoku ještě na vlastní polovině, otočil těžiště hry na druhou stranu, kde byl úplně volný Kandreva, který míč krátce potáhl a poté se rozhodl vystřelit z relativně velký vzdálenosti. Všimněte si ale pohybu Yanga, který nezůstal u postraní čáry, ale i z pozice wingbacka se tlačí do zakončení. No a k odraženému míči se dostal právě zkušený anglický univerzál Ashley Young, který otevřel účet zápasu a bylo to 1-0 pro Inter. Druhý poločas ovšem začal chybou Škriniára a brankáře Interu, kteří mezi sebou nekomunikovali. Škriniár centr za obranu ve skluzu vykopl do vzduchu, jenže brankář Interu nechal nohu pod Škriniárem, takže ztratil rovnováhu a nakonec spadl. Následoval Foul de Vrie, který při zakončení strčil do imobileho a potom nemohlo následovat nic jiného než pokutový kop. Já bych se ale vrátil ještě trochu zpátky a chtěl bych vyzdvihnout záležníky Lácia, kteří se mi hodně líbili celý utkání. Podívejte se, o jaký pas se snažil totiž Luis Alberto. Extrémně složitá přihrávka, která potřebovala být naprosto precizní a ze strany Alberta taky naprosto precizní skoro byla. Tady ale můžeme vidět, proč má v letošní sezóně v sérii A už 11 asistencí. Není to zkrátka žádná náhoda, o podobné přihrávky se pokusí jen výjimeční hráči a Luis Alberto je podle mě jeden z nich. Druhý hráč, kterého bych chtěl ze strany Lácia pochválit, je také záležník, tentokrát už evropskému fotbalu velice dobře známý Milinkovič Savič. Každopádně jeho role je v Láciu Velice specifická, a líbí se mi, jak dokáží využít jeho všechny přednosti. Stačí se podívat, do jakých prostorů se dostával právě při této situaci, kdy se prakticky choval jako klasický útočník, což je vzhledem k jeho fyzickým proporcím správný tah od trenéra Lácia Inzagiho, protože tímto způsobem z ní dostanete plný potenciál. Druhý point u Saviče jsou výkopy od brankáře. Já bych jeho roli přirovnal k Filainemu, což teď může znít trochu hanlivě pro Saviče, ale myslím to jen v určitém směru. Savič má totiž ve hře prvky Filajnyho, ale zároveň dokáže přidat i fotbalovost a zapojit se do kombinace jako klasický záložník, což byla část, která Filovi extrémně chybila a důvod, proč se mu pravidelně kritizoval. Každopádně například jejich role při výkopech brankáře jsou téměř totožný. A díky tomu, že nastupují v záloze, tak nemusí svádět souboje s úrostlými stopery, ale pouze se záložníky soupeře, případně si zběhnou k postraní čáře, kde mají naopak krajního beka, což nebývají ve většině případů příliš urostlý fotbalisté. Díky tomu ale Lazio získává převahu a má větší šanci vyhrát první hlavičku s tím, že je na ostatních hráčích, aby vyhráli souboju o odražený míč. Stejně to funguje při pressingu. Pokud vás soupeř vysoko napadá, jednoduchým řešením pro Lazio je vysoký míč na Saviče, kterým překonají první napadající linii a mohou se okamžitě vrhnout do protiútoku. Protože se předpokládá, že Savič tenhle osobní souboj vyhraje, případně si dokáže mít zpracovat a svým tělem pokrýt. Teď jsem trochu odběhl od samotný penalty, ale tyhle dvě taktické věci jsem chtěl vysvětlit a zdůraznit, protože jsou klíčový při hře Lácia a co se týče samotného pokutového kopu, tak se k němu nemohl postavit nikdo jiný než nejlepší střelec letošního ročníku série A Immobile a golem srovnal na 1-1. Lácio se díky vstřelené brance dostalo na koně a mohlo brzo zvýšit na 2-1, jenže už jistý gol z brankové čáry vykopl Brozovič. Bohužel pro Inter se však míč odrazil k Savičovi, který měl sice střeleckou dráhu uzavřenou, ale míč si přehodil na levačku a tvrdou přízemní ranou prostřel všechny hráče, včetně brankáři Interu. A tohle je přesně o čem jsem mluvil výše. I když to může vypadat, tak to nebyla vůbec jednoduchá situace pro Milinkoviče Saviče. Většina hráčů by prostě zkusila štěstí a vystřelila, ale Savič ukázal velkou inteligenci, když viděl, že jeho šance je mizivá a zároveň technickou kvalitu, když si ve velké rychlosti míč přehodil na slabší levačku a trefil ho přesně až do dolního rohu. Skvělá práce nohou ve velké rychlosti, takže si za tenhle gol určitě zaslouží velkou pochvalu a Lácio se teda dostalo do vedení 2-1. Jedním z důležitých tahů bylo taky nasezení Lazaryho na pravého wingbacka, který před sezónou přišel ze spalu. Na pravé straně to svou rychlostí a mrštností rozhýbal a určitě můžu říct, že je to hráč, který mě dost zaujal a kdyby nastoupil od začátku, klidně mohlo být Lazio nebezpečnější. Naopak Conte potvrdil, že nemá plán B. První plánu funguje skvěle, z Interu vybudoval za jeden rok výborný tým, ale nemůžu si pomoct, on zkrátka nedokáže reagovat na průběh zápasů. Jednak střídá pozdě a zároveň nic extra nemění. Formaci změnil poprvé až v 86. minutě, kdy do hry poslal Alexise za Godína ale 5 minut před koncem to je na nějakou velkou změnu extrémně pozdě. Zkrátka první velká změna, neříkám, že první střídání, ale první taktická změna rozestavení, to je hrozně, to je tež prostě špatný. Ale tohle je ovšem kon toho deficit, o kterém víme už způsobení v Premier League. Za mě i Erik přišel extrémně pozdě, sice o 10 minut dřív než Alexis, ale přesto dostal pouze 15 minut na ovlivnění zápasů, to je hrozně málo. Vzhledem k tomu, že Inter měl problémy v záloze a chyběla jim kreativita, tak měl určitě přijít mnohem dříve. A výsledek nástupu Eriksena na trávník byl na hřišti minutu ale okamžitě se tlačil do zakončení, přestože mu situaci znepříjemňovali dva hráči Lácia. Odražený míč se dostal k Jangovi, který ještě hledal volného Martinéze, který sice srovnal na 2-2, ale gól byl správně zrušený kvůli offsideu Martinéze. Nicméně okamžitě minutu po nástupu Eriksena na hřišti jsme mohli vidět jeho vliv a přínos pro ofenzivní stránku Interu. On zkrátka dokáže udělat rozdíl. Zápas mohl ukončit i mobile, který se prvním dotykem fantasticky uvolnil, ale nakonec selhal v zakončení a šance Interu stále žily. V závěru měl ještě šance na srovnání Lukaku a ano, znovu šance vytvořil Eriksen, ale Lukaku pouze trefil obránce Lácia, který se s kluzem vrhl do střely a utkání tedy skončilo 2-1 pro domácí Lácio. Velký emoce, velký oslavy a velký vítězství, které klidně může nakopnout Lácio k vítězství v A. Nikdy nevíte, já bych jim to hodně přál, tak proč by nemohli. V brance týmu týdne italské série A bude Silvestri z Verony dokázal udržet čisté konto, pochytal pět střel soupeře ale jeho spoluhráči branku také nevstřelili, takže utkání skončilo remízou 0-0. Pravého beka zaujíme obě v týdne Lirola. Prvním stoperem bude Rugani z Juventusu, který v duelu s Bresčí pomohl udržet čisté konto a zastínil i zkušenějšího kolegu Bonucciho. Dominantní byl především ve vzduchu, když vyhrál 9 hlavičkových soubojů. Kolegů prostřed obrany mu bude dělat Soumaros Janova, který svému týmu jednak pomohl držet čisté konto, ale zároveň vstřel úvodní branku na 1-0. Levým bokem bude Ashley Young, asi hráč, který takhle, malo kdo ho tady očekával někdy v týmu týdne italské série a před jeho příchodem z Anglie. Ale on se relativně chytil a proti Láciu byl z kontého týmu nejlepší na hřišti. Jednak dal gól, ale zároveň byl pořád aktivní, roztahoval šířku hry a dělal Láciu problémy. Uprostřed hřiště začneme se Sturarem, vzhledem k tomu, kdo bude v záloze společně s ním, tak jsem právě z Turara udělal defenzivně nejvíce laděného. Byl součástí výhry 3-0 nad Boloňou a předvedl komplexní výkon na obou stranách hřiště. Tři vítězné hlavičkové souboje, dva úspěšné obrané zákroky, čtyři driblingy a dvě vytvořené šance. V ničem úplně extra nevynikal, ale komplexně se zapojil do každé části zápasu, čímž si u mě získal místo v týmu týdne. Před ním bude hráč Kola Savič a vedle něj spoluhráč z Lácia, Luis Alberto, spolu s Milinkovičem přehráli zálohu Interu a sám Alberto pro své spoluhráče vytvořil čtyři šance, což je určitě počin, který se počítá. Celý zápas byl klidný na míči, zbytečně nestrácel, naopak docházel hru zrychlit a i proto si vysloužil své místo v týmu týdne. Na pravém kříle bude Chiasa z Fiorentiny. Proti Sampdori se dokázal dvakrát střelecky prosadit a pomohl tak svému týmu k vítězství 5-1. První gol padl z penalty, druhý už ze hry. Na levém křídle bude Merten z Neapole, která nutně potřebovala vyhrát a právě malinkatý útočník jim svým gólem zařídil vítězství 1-0 na kaliáry. No a v samotném útoku bude Paulo Dybala z Juventusu. Jedním gólem pomohl k vítězství nad Brescijou 2-0 a zároveň pro své spoluhráče připravil luxusních 6 šancí, to si určitě zaslouží. Místo v týmu o tom prostě žádná. Takže tohle bylo první rozebráno Citalský série A, dejte mi do komentářů vidět, jak se vám to líbilo, když zase bude nějaká pauza v Premier League, nebo respektive tam nebudou dost atraktivní zápasy, tak takhle můžeme přejít na nějakou jinou ligu, musí to jenom být tak hezky, aby v té jiné lize byly dobrý zápasy. V popisku máte všechny informace, video o pravidlech, uzavřenou skupinu, merch, tak na to mrkněte, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.